Víš, co je za potíž s dobrodružným životem? Může skončit dřív, než vůbec začne. Já tě naučím zacházet s mečem a jen co vytáhneš paty z chalupy, někdo tě zastřelí z kuše. Jestli chceš někoho přesvědčit, že se mýlí, zkus použít pusu a ne pěsti. Odvedli jsme kus poctivý práce. Kovařina ti sice nepřinese slávu, ale má svoje výhody. Třeba hlavu na krku. Tati. Ale no tak. Sice jsem tě vychoval, ale přece víš, jak to opravdu je. Jsem mrtvej. Ještě ne. Já jsem mrtvej. Ale jestli nejsem, tak proč? Vybral jsi si jinou cestu, než bych si přál. Třeba je to tak správně. Ale když jsi vybral boj, musíš bojovat. Musíš bojovat ze všech sil a do posledního dechu. Máš před sebou spoustu práce, Jindro. Takže se seber a vstávej. Ještě není konec. Pro Krista pána, prober se. Seber se a vstávej, Jindro. Už jsem myslel, že je po tobě. Kde to jsem? No, spadnul si sem jako postřelený pták. Tady ten letěl s tebou. Hezky jsi na něm ustál, jinak bys asi dopadl stejně jako on. Co to máš na sobě? On to potřebovat nebude. A my nemůžeme po lese běhat nahatý. Pokud jsi teda vůbec schopnej běhat. A kde je Vořech? Tak to nemám tušení. Nestarej se o psa, ten se o sebe postará sám. Ale my musíme zmizet. Tak pojď, zvednu tě.